Tak dobrý den. Dobrý den. Dneska je to stejný jako minule, točíme to na podruhé, takže já už znám téma, díky tomu. nejen téma, ale už držíme i to kafe. Máme i to kávu. Máme i tu kávu, ano. Možná, že já bych úplně nejdřív chtěl říct jednu věc. Že máme mezinárodní sledovatele. Chtěl bych strašně moc pozdravit na Slovensko naše kamarády a známí a kolegy. Hlavně do Prešova. Do Prešova. Nejlepší káva je v kafe Niko Prešov. No, my tu máme iba Celadon a Cheers, no. Takže moc pozdravuju na Slovensko, je to skvělý a hned mě to připomnělo pár věcí, o kterých bych chtěl dneska mluvit, ale... Takže téma dnešního, ne cesty na kafe, ale cesty z kafe... Jsou kolibříci. Jo, kolibříci, no. Vlastně, a ještě taky jsem, promiň, moc se omluvám, ale minule nám ještě jsme dostali hodně jako pěkných komentářů, moc za to děkujeme. A psala taky moje máma, že si díky tomu našemu videu nastavila Facebook a že bychom ji měli pochválit. Tak já bych chtěl pochválit nejenom moji mámu. Ale všechny maminky, protože všechny maminky jsou skvělý a šikovný a prostě je to úplně úžasný, když takhle s těma technologiemi pracují. Takže zpátky ke kolibříku. Omlouvám se, no, tak kolibříci, no. No víš, to je taková moje oblíbená bajka, a já si myslím, že k tomu dnešnímu tématu se strašně hodí. Tak já ji slyším poprvé. No. Po druhý už cestou jsem, ale dobře, no ale jako neslyšela jsem ji předtím. Vážně od ne? tebe? Ne, mm-hmm. ne. Tak já ani nevím, jak je jako stará nebo to, ale prostě jde o to, že hoří les, jo, a teďka zvířátka už prostě vidějí, že ten požár je opravdu veliký a prostě to jako vzdávají. Tak se všechny ty zvířátka shromáždějí u řeky, jo, nebo u nějakého rybníka a vlastně nic nedělají a dívají se na ten les, jak hoří. A jenom kolibřík, jo, maličkej prostě pták, tak pořád lítá a vždycky letí a trošku nabere ty vody a zase letí a chrstne to na ten prales, jo, a takhle to pořád dělá do kolečka, jo. A ten třeba slon, veliký zvíře, říká, prosím tě, co blbneš, teď to nemůžeš jako, teď co pak vidíš, jako, že jsi malej, že prostě to nemůžeš zachránit ten les. A ten kolibřík říká, dělám, co můžu. A myslím si, že dnešnímu tématu se to hodí a že internet je plný takovýhle kolibříků. A když se takovýhle kolibříci spojejí, já si myslím, že já jsem taky takový kolibřík. Jo? Myslíš, jo? Já myslím, rozměrově. Rozměrově a ne, fyzicky ale, určitě ale ne. Ale jako filozofie je taková. Je to tak, no, protože i teďka zrovna jsem měl takový pocit, trošku musím říct, zmaru, že některé věci, které jsem na jaře říkal a psal, tak jsem měl pocit, že se to nikdo jako nečte, ale ono to není pravda, jo? Oni se najde pár lidí v republice a když jich je třeba 10, tak pak dokážou společně ohromné věci a dokáže se to prostě zlepšit. Tak už se omlouvám, už jsem moc rozkecený. Myslím, že bys se mohl rozjet, že už dopil kávu, takže už můžeš dělat dvě věci, ne tři. Ano. Ale... Takže maminky jsme pochválili, doleva mám je, tam doprava. Na Dobrušku. Vezmeme to přes Dobrušku. Dobruška je, prosím vás, působiště skvělého youtubera Petra Voborníka, který dělá úžasný videa o programování, o práci s Excelem a tak dál. A Petře, jestli se na nás koukáš, tak už si začni doma uklízet, protože já myslím, že za tebou se prostě musíme někdy podívat. Tak, teď jsem ukecanej, co? Teď jsi ukecanej a nevím, proč by se měl uklízet, jo? Petře? Ale, no. Jo, promiň Petře, určitě máš doma uklizeno, no, tak já to beru. To jsem říkal introspekce, podle sebe soudím tebe, no, já bych jasně, si uklizet ano, musel. No, ano. Tak. Takže k tomu tématu dnešnímu. Jednak to jsou kolibříci a s těmi kolibříky souvisí i něco, co se Vašek vlastně rozhodl udělat někdy v průběhu týdne. Dostal impuls z Facebooku, že jeden kolega mu napsal, že by nebylo špatný, nebo psal tak jako obecně poznámku, že by nebylo by špatný všechny ty aplikace a prostě to, co se používá ve výuce, tak nějakým způsobem zpřehlednit a jako soustředit na jednom místě. No a tebe napadlo to udělat. A můžu ještě říct jednu takovou osobní věc. Mě ten kolega úplně dojal, protože já jsem točil o tom mikrofonu, jo, ten, a on mě napsal, ať jsem opatrný při řízení, ať na sebe dávám pozor, jo, a to mě prostě přišlo úplně úžasný, že na nás to lidi některý myslí, takže já za to moc děkuju. Tak zdravíme do Liberce.
Jo, já nevím vlastně, odkud je. Já myslím, jo? Že Liberec. Tak zdravíme prostě, zdravíme kolegy. Zdravíme kolegy a kamarády, kteří mají o nás strach. Takže moc, moc děkuju za tu starost a děkuju za ty podněty, které mi posíláte, protože prostě on mi napsal, že mu chybí takový nějaký přehled. A ještě druhá věc, mě se často lidi ptá, jako mě přímo, pane Maněna, v čem jste tohle točil třeba, nebo v čem co jste používáš, to stříhal, co používáte. Jo. No, takže konečně k tomu hlavnímu. K tomu, co nás dneska čeká. A to je, že jsme vám teda vyrobili, nebo nazdíleli nástěnku Padlet. A ta nástěnka je tříděná podle, jak bych řekl, možná podle takových procesů výukových. Jo? Je to pro učitele a je to i pro... Seděli jsme nad tím jeden večer u vína a jo, dávali to dokupy. A hlavně teda jsme přemýšleli nad tím tříděním, tak aby to pro vás bylo jako přehledný a intuitivní. No a když už jsme si mysleli, že to máme vymyšlený, tak nám napsal pan Hart. Jeden pán mi napsal prostě tipy a triky svoje, opravdu moc za to děkuju, perfektně to sepsal a přivedl mě k tomu, že bych to mohl ještě utřídit úplně jinak. Takže ještě jsem tam přidal sloupečky podle předmětů, takže tam je třeba matematika, dějepis. Takže abychom vám přiblížili tu nástěnku, ten Padlet, tak tam jsou sloupečky, které jsou třeba zaměřené na... Třeba na hodnocení, to je teďka aktuální. Nebo já třeba v březoví hodně řeším to, aby děti se naučili digitalizovat a odevzdávat úkoly. Takže tam je odevzdávání úkolů, potom druhý sloupeček. Jo. Aktivity do výuky. No, přesně tak. No, ale jsou tam i zdroje. Tak, a jsou tam i zdroje už hotových věcí, které můžete použít. A který prostě, já bych to měl taky ještě říct, že vlastně já jsem takový, jak se dneska říká, digitální kurátor. Jo? Že jsou tam kurátor. To hezky nazval teda, jo. Kurátoři dělají výstavy, jo? Jo, přesně tak, no, se tomu opravdu dneska tak říká, digitální kurátor. A to je člověk, který prostě vezme ty, jakoby vyzobe vám ty zdroje, které potřebujete. Mm-hmm. Takže všechno jsou to věci, za které já buď dám ruku do ohně, nebo který sám používám. Máš je odzkoušený, nebo já mám taky. Nebo je máš ty odzkoušený, nebo je mají lidi, za který já dám ruku do ohně odzkoušený. A neznamená to, že všechny ty věci, hlavně takový ty metodický, že s tím ze vším souhlasím, jo? Ale jsou to všechno zdroje, které doporučuju se na ně podívat, zamyslet se. To je i za to. A jsou takový jako jednoduše ovladatelný. Není to, že byste museli třeba 3 hodiny sedět u počítače a studovat to, jak se s tím pracuje. A upřímně, jo? Já jsem k těm zdrojům přišel přesně takhle, že mě je řekli lidi z praxe, nebo studenti, nebo děti, přesně mě třeba řekli, že to používají, jo? Takže jako tím jsem se dostal k jednomu sloupečku, který tam ještě je navíc, který se byl jmenuje... Původně byl nazván Maněnovi tajné zbraně, ale ty jsi mi řekla, ať všude Maněnu necpu, že to je samý Maněna Maněn. No a Maněnovi tajné zbraně, to by si každý pod tím mohl pomyslet něco jiného, že jo? Jasně, ale já jsem to myslel, takže se mě třeba i lidi ptají, jak se jmenuje ten mikrofon, na který natáčíte, jak se jmenuje ta kamera a tak dále. Takže já tomu říkám jakoby zbraně, nebo já tomu říkám equipmenty, že jo, česky, ale... Česky equipmenty, jasně, no. A aby tak... to bylo všechno easy, že? To, hele, easy mě stačí fate no more, ale prostě já tomu, je od jak živa říkám equipmenty, jo, prostě, ale to je jedno, já myslím, že teď jsem hrozně ukec. Martino, já se musím sám sebe korigovat, jak jsem jako ukecanej. Jako myslíš, že já zapomínám tebe Ty mě korigovat. Zapomínáš korigovat, no. Tak asi se hezky posloucháš. No, ne, to asi nemyslím, že... Zkrátka tam najdete věci, které jako já doopravdy používám a i k tomu tam píšu nějaké svoje třeba poznámky. A takže to, že tam nemůžete vy přidat... No my budeme rádi, když nám napíšete vaše zkušenosti, ale když nám je napíšete, my to odzkoušíme a pak to tam přidáme. Že bychom byli rádi, aby ta nástěnka vycházela jako z našich zkušeností, ale to není vůbec, to není vůbec jako proti vám, nebo že bychom vás podceňovali. No, ale... To jde o to, že prostě my jsme nějak nastaveni na nějakou vlnu a v tomhle duchu je celá ta nástěnka. Takže když tam třeba někdo pošle teďka nějakou super věc, která jemu funguje, ale já si řeknu, no jo, ale ono to není na mobilu dostupný, nedá. Jo, ale uvažuji, že tam dám i poslední sloupeček. A to bude taková třeba inspirace od ostatních, nebo tak.
tak prostě. A možná by stálo za to, že by, a to bychom, protože to taky nestihneme všechno třeba tak, odzkoušet. A taky protože si vážím strašně těch lidí, co nám vzali. Jo. Proto tam je prosím vás teďka první sloupeček, on se jmenuje nějak Anarchie a totální chaos. A to jsou prostě... Nezařazené příspěvky. Jo, to je takový, jak se říká hezky český inbox. Ano, jasně. No, jo. A tak, takže takhle to je. Takže opravdu je to takový dárek pro vás. Pod videem bude na to odkaz a strašně rádi budeme... Budeme rádi, když nám tam napíšete jako připomínky. To, s čím máte vyzkušenosti. A my to buď odzkoušíme, zařadíme, anebo teda, jak jste obratně vymyslel, přiděláš sloupeček a bude tam... Tyjo, a to jsem vymyslel fakt teď? No to seš dobrý, já jsem prostě dobrý. No seš skvělej, no. Viď? Jo. Ještě můžeš pokračovat. Já od tebe něco potřebuju. Ty máš takový štěstí, že mě máš. No jasně. No. Co bych si počala, kdybych tě neměla? Nevím, ani o tom nepřemýšlej. Hmm. Tak, myslím, že to už... to už stačí, to abys prošel dveřma, no. Aby ses vykulil z auta, jak budeš ješit na Jana Bobnele, jo? No ale... No. Jeden zloupeček tam není a nebude. Ale... No, to jsme se přece bavili, že možná by bylo dobrý tam, ale nejsou to jako aplikace, nejsou to nějaký odkazy, ale spíš nějaké doporučení a dělat na to sloupeček, rozumím. Že je jako... Takový know-how, jako, no, takový jo, nebo know-how, takový typy, nebo, jakový, nebo... Jako, bych řekla, spíš se to jedná o tom jednání. Já vím, jak se dneska říká česky, life hacky. Jo. No. Ty life hacky. Jo, já vím, o čem asi. Víš, o čem mluvím, jo? Že jo, takový ty prostě předávání zkušenosti. Který to se hrozně těžko jako popisuje, nebo jo. Nějak jako no, já teda dělá můžu říct, instantně. Já ale... vím, hele, já můžu říct ještě sebe kriticky, jo. No. Ono, já jsem měl i tendence takovýhle věci psát a pár jsem jich napsal. Ale já mám pocit, že no, asi to podle mě, to psaní, to nevyzní, to napsaný nevyzní, tak jako když se to řekne. Jo. Asi je to pravda. Když je to jako něco, když je černý na bílým, je naopak lepší, když je to napsané, ale něco jako ne. No. Protože já když jsem to po sobě četl, tak mě z toho vždycky vyznívalo, že to vlastně píšu, já to tak nemyslím, ale ono to tak píše jako, že z toho nečiší tak pokora, jo, takový prostě, a že to někdo může pochopit třeba zlé, i když já to tak vůbec nemyslím. A sám jsem na sebe naštvaný, možná je to proto, že neumím tak hezky psát prostě, ale no, spíš si myslím, že to je tou formou, že to prostě nejde touhle psanou formou. Já si to taky sdělit. Myslím, jo. No, takže tak jo, no. Tohle jsou takový třeba, ne rituály. Ty myslíš ty moje rituály, víš? Myslím možná rituály nebo zvyky, který jako, já bych řekla, že každý člověk má určitý rituály nebo zvyky. Já si třeba vzpomínám, že když jsem chodila na zkoušky, tak v podstatě všech 5 let jsem chodila skoro ve stejném oblečení, protože mě to přinášelo štěstí a jako hrozně jsem se bála to změnit, jo? Takže jsem měla rituál, že pak vím, že to byl sametový zelený kostým a že teda to už pak bylo ošoupaný všechno, ale prostě bála jsem se to změnit. Jo? No tak já ti řeknu úplně upřímně, já jsem, ty to víš, ale já to řeknu jako otevřeně, jo. Já jsem hrozně pověrčivý. Já dokonce tvrdím, že auta a počítače mají duši, jo. Takže jako já jsem na spoustu věcí jako pověrčivý. A vím, že třeba když jsem ještě dělal na univerzitě, asi jsem třeba u státnic, ale teďka už dospělí lidi, třeba mistři odborného výcviku nebo tyhle ty prostě už dospělí lidi, vím, kolikrát si třeba nosili talismany ke státnici. Tak to já taky vidím, že jo. Mají studentky talismačka něco v ruce a jo. Si to tam můžou mít, že jo, jako... Jo, nebo se i zeptali, jestli tam můžou mít třeba medvídka s sebou a my jsme říkali, jo, to je jasný, to je, toho člověka to uklidní. No, ale proč to tady o tom takhle sáhodlouze mluvíme? Taky jsem měla talismany na habilitaci v Prešově. Jo. Niko, kafe, Prešov, nejlepší káva na Slovensku. Jo, ale víte, co já vám řeknu, kdybyste v Prešově někdy byli. Kafe výborný, jo. Ale ty spišský párečky k snídani, to tam miluju. Nebo vločky, že jo, se dají taky, nebo... Jakékoliv jídlo, no. No teda, Niko, Prešov. A irská káva? No. A to si nemůžem vzpomenout, to si nemůžem vzpomenout, tak jestli jste někdo z Prešova, tak nám tak prosím vás napište. Tak nám to poraďte, irská káva. Výborná irská káva pod náměstím, ale no. Fakt teda teď nevím, jestli nás odejde Martina Adamkovičová třeba, tak prosím Martino, napiš nám to tam. Jo. Tak ale zpátky teďka k těm... Muzice. Jasně, jo. Budeš zpívat? Ne, nebojte. Zpátky k těm rituálům. Rituálům, no. Proč o nich mluvíme? Protože já vám řeknu svoje rituály, a který mě pomáhají udržet se jakoby
pracovním mladým. Tempu. Ne, mladým ne, ale udržet se v pracovním jakoby tempu a udržet se, a nejenom březový, ale prostě i prostě obecně, jo. Tak já si jako myslím, omlouvám se, že ti do toho skáču, že když člověk má nějaký rituál, tak už to nebere jako poprus, ale prostě si řekne, jo, to takhle je a já si tím vlastně ušetřím, usnadním tu práci, nebo ten, jo, jako vnímám to takhle. Myslím teďka pracovní rituály. Pracovní rituály, takhle, já ti řeknu. Ty rituály jsou strašně podceňovaný, co se bavím s učitelema nebo s lidma, kteří dělají už několik let třeba na home office, tak ty ti řeknou, ne, rituály jsou brutálně důležitý. Hmm. Ale lidi, kteří s tím teďka začali, tak mají pocit, že to je něco jako marginálního. A to vůbec není pravda. Tak, já mám dva rituál. Příklad. Ráno se probudím a vezmu si mobil. A první, co udělám... Jdeš na záchod. Mobilem, ano, ano, anebo boudičku ještě. Ano, ano. Buď boudičku, to už jsme řekli, anebo jdu na záchod s tím mobilem, to je jasný. Ale první, co udělám na tom mobilu, je, že se podívám na e-žákovku, což je systém informační březový, a vidím, co, jestli tam není něco důležitého, co musím řešit. Když bych si to neudělal jako rituál, tak bych si řekl, no jo, tak teďka budu řešit nějaký maily, nebo tohleto. Jo, pak si třeba zkontroluji maily a tak. Tady bych to neměl jako rituál, tak se na to prostě zapomene. Jednoduše zapomene. Vždycky začne se řešit něco důležitého a pak se ti to vrátí jak bumerang. Nebo mám rituál, že než pustím Moodle, pustím e-žákovku, zkontroluji e-žákovku. Hmm. To je prostě můj rituál. Já jsem se na to jako zvyknul a dělám to už automatizovaně a je to nějaký pracovní návyk. Nebo, co mě hrozně pomáhá, když mám online výuku, a teďka mluvím i o ředitele, když mám webináře, když učím dospělí lidi. No, jo? Obecně, když učíš online, to znamená, tak sedíš za počítačem. Tak se oblíknu, jako bych šel do práce. Možná vám to přijde jako úplná blbost. Mám je doleva nebo? Doleva. Možná vám to přijde jako blbost, ale to žádná blbost není, protože jako je to v té jedné Cimrmanovi hře, že ta uniforma vás prostě nějak jako postaví do nějaké role. No jo, tak. No jo, role, no. No, já ti do toho skočím, protože když jsem začala učit vlastně na podzim, vlastně druhý kolo online výuky, tak jsem učila poměrně hodně hodin, 20 hodin týdně a ze začátku jsem si říkala, tak já se nebudu oblíkat, prostě vemu si nějaký ty domácí kalhoty, mikinu, no ale postupem času mě to začalo hrozně štvát, protože jsem u toho počítače seděla pořád a v podstatě nebylo to takový to rozdělení, co člověk vnímá, když chodí do práce. Hele, já se třeba pamatuju, jsem se ti i smál, když jsem viděl v koupelně, jak se líčíš. Ano jo, no tak jako to už, ne, ale nejdřív ne, ale potom... Ale dneska už se tomu nesmíju, já ne, tomu už rozumím. Už to pochopil, já už tomu dneska že si chce člověk připadat jako člověk, jo, nahodit ten obličej. Jo. A jako připadat si lepší, že jo, jako, nebo lepší, no, no cítit se lepší. Se líp, já, ne, já, připadat, cítit se lepší. A já prostě nechci učit v teplákách, jo. A ono, co jsem se takhle díval i na kolegy, i třeba do zahraničí, tak oni to i ty děti vnímají blbě. No. Jo, a pane učitele, proč máte tu mikinu? Jo, protože jsem doma. No, co je tohle za argument? Jo, tak já teda, abych se vrátil k těm dospělým, tak já... A jsme u rituálu pořád. Jo? A jsme u těch rituálů. Jako, no. Prostě se oblíknu tak, jako kdybych šel učit. Strašně mě to pomůže. I mě to nastaví, protože když jdu učit, tak si třeba vypnu mobil. Jo? Ale teda pro posluchače, nebere si polobotky, ale zůstává přezůvka. No, takhle. Když učíme z domova, tak mám přezůvky, to je pravda. Když učím v kanceláři, tak si vezmu dokonce jako kožený boty, jo, a učím prostě, protože si říkám, hele, ale jako... Ale tak to jdeš do ty kanceláře. Tak jo, ale už jsem v kanceláři, dostanu za to prachy, prostě jsem v práci, jo, učím. Takže... Jsme měli teďka den otevřených dveří a taky jsem si teda vzala šaty a kozačky a seděla jsem za tím monitorem, že jo. A je to úplná blbost, nic tě to jakoby nestojí. Ne, ale jako, já nevím, bylo to lepší. Ale strašně to pomůže a když ty se cítíš dobře, tak to ocení všichni ostatní, jo. A hlavně ti to pomůže naplňovat jakoby ten rytmus toho dne, jo. Jako na začátku, jak už jsem říkala, se může zdát, že to je fajn, že to je jako pohodlí. Ale jako teď už to trvá, že jo, já nevím, třetí, čtvrtý měsíc, tak už si myslím, že už je to fakt dlouho. Hmm. A já jsem hrozně jako nabroušený na tohle, protože teď jsem začet nějaký takový debilní článek, jako
děti jsou doma v pyžamu, jo, jako to je tak hnusný napsat od těch novinářů tohleto, jo, to jako děti v žádném pyžamu jako nejsou a jestli jsou, tak je to blbě teda, jo. Jo, ale prostě ještě teda k těm pyžamům, já bych řekl jednu věc, která mě trošičku tak jako prakticky bych řekl, jo, že ještě se to může vylepšit. My máme doma, každý z nás má sice, máme dva pokoje a tam máme počítač, máme jakoby dvě pracovny, jo. Dříve dětské pokoje. Tak, dříve dětský pokoje, takže se dá říct, že my to máme jako lepší, než to má třeba většina z jiných lidí. Nemáme prostě kuchyňský stůl a na to počítač, jako, jo. To my jako máme fakt jakoby luxus, to, ale jo. I tak, nemáme prostě žádnou cool youtuberskou stěnu. Máme tam prostě normální pokoj, který, no, jsou tam věci, že jo, a v tom pokoji jsou samozřejmě věci, no. A mně se často stane, že ty vstaneš, dřív, jdeš... Jsou tam věci a ty máš u mě v pokoji v oblečení. No a ty už učíš a já jsem prostě polonahej a jdu si třeba pro ty Jacksony, že jo. No. A teď prostě ty tam už učíš a já tam přijdu tak nějak... No není to vidět, ale... Já vím, ale já to říkám proto, že... Jako myslíš, že byly komentáře, že... Strašně mě mrzely takový ty jako pseudovtipy, jako, jo, že když se děti učí a projde tam rodič, no, nějak, no, že to není úplně, že jakoby, okay, a hlavně, jo, se mi líbil ten tón těch učitelek a učitelů, jo, že prosíme rodiče, aby laskavě chodili doma oblečený, jo. No jako ono to je ta situace v některých rodinách, je třeba bydlejí v malým bytě, to fakt je problematický. Jo. Já bych jim řekl, ať se laskavě starají o sebe, no, a nemluvej lidem do toho, jak mají doma žít a bydlet. Jo. Já myslím, že je nejdůležitější, aby ty děti, jo, byly včas připojený a aby něco dělali. Jo. A zbytek, že je úplně vedlejší. Jo. A oni, ať si laskavě uvědomí, že máme nějaký výjimečný stav. Jo. Takže laskavě nám teďka dejte ty palce dolů, protože myslím si, že víc už jako se do toho šlápnout nemohl. Jo. Ale jako je to tak prostě. Ale já bych chtěl říct jednu věc. Já mluvím o naprosté minoritě. Já mluvím o lidech, kterým často říkám soudružky, učitelky, jo. No jenže ono to je tak, že člověk to dobrý jako, jo, ale nějak většina bere těch... samozřejmě a startuje na to, když se tam objeví, jo, jeden. Ale musím říct, že většina těch učitelů a učitelek je naprosto skvělejch. A obdivuju je, protože, jo, je to opravdu náročné. Jo. A laskavě si uvědomte, že vás obdivuju, jo? Tak. Takže, no, takže nám s vámi laskavě dejte palec nahoru. My se s vámi laskavě rozloučíme. A laskavě najděte v rodině ještě někoho, nebo mezi kámošem a známým, a kdo je na podobný vlně jako my, ať nám dá odběr, ať máme těch 1000 odběratelů, ať vám laskavě můžeme vyjednat tu slevu. A jinak teda pod videem bude odkaz na ten padlet, na tu nástěnku. Takže mějte se hezky. Mějte se moc pěkně. A nenechte se otrávit. Laskavě. Laskavě.